Ukážeme si pár rad, typů, triků, jak na lampu. Zapínáme ve dvou módech. První je podržení modrého tlačítka v 3 vteřiny. Lampa se zapne v barevném módu. Vždycky si pamatuje poslední barvu, která svítila. Po 3 vteřinkách, nebo do 3 vteřin já můžu přepínat barvy. Ve chvíli, kdy počkám 3 vteřiny, tak lampu automaticky vypínám. A zase zapínám ve zvoleném módu, ve zvolené barvě. Když chci napárovat, tak si vezmu oranžové tlačítko, podržím ho vteřinku, skočí mi to do červené diody, vezmu si signalizátor a zavysílám. Vidíte, že se mi napároval zelený signalizátor, barva zelená. Chci napárovat další přístroj, podržím si tlačítko, skočím si na další pozici zmáčknutím oranžového tlačítka, vezmu si RX Max a krátkým stiskem mi zavibruje v ruce lampa, zhasla dioda a lampa má vlastně v paměti RX Max. Teď můžu na dálku až 700 metrů ovládat, zapínat tu lampu. A pokud chci, tak nově ji můžu zapínat i v barvě. Takže já si nastavím třeba červenou nebo zelenou, můžeme si dát zelenou. Jo. Raz, dva, tři a v tuhle chvíli ta lampa si zapamatovala mod a já automaticky vypínám a automaticky opět zapínám v zeleném módu. Signál při záběru od signalizátoru se lampa rozsvítí barvou signalizátoru, po 30 vteřinách zhasne. Pojďme si ukázat bílej mód. Vypnu lampu, vidíte, že mi krásně sjedou červený diody k sobě, což znamená, že lampa je vyplá. A chci zapnout bílej mód. Takže podržím tlačítko modré po dobu 5 vteřin. Tady na lampě se mi rozjedou modré diody a v tuhle chvíli mám zaplej bílej mód. Zase můžu si nastavovat barvy, jaký chci, ale při záběru se automaticky lampa rozsvítí bílé. Pokud ji chci vypnout dálkovým ovladačem, tak vždycky ji budu vypínat a zapínat v bílé barvě. Proto je to bílý mód. Co je potřeba a důležité tady u toho módu říct, že tady je nastavené, jak na čelovce, že vlastně to reaguje až na 3. impuls. Jo, vidíte, že až 3 pípance a až po 3 pípancích se ta lampa rožla a zůstane svítit po dobu 30 minut. A nebo vy si ji můžete samozřejmě tlačítkem nebo ovladačem na RX Max, RX Multi nebo klíčenkou vypnout. Jo, takže ještě jednou. 1, 2, 3. Takže v bílém módu lampa reaguje až na 3. impuls. Zapínám a vypínám vždycky v bílé barvě. Tak. Pokud chci lampu zhasnout, vezmu ji modré tlačítko, podržím a mám vyplou lampu. Co je potřeba zmínit, prodloužili jsme dobu v aktivní pozici, takže v tuhle chvíli, pokud si lampu zapnete a čekáte vlastně na záběr nebo na příjem, aby se ta lampa rozsvítila, tak vydrží až 30 dní non-stop jet v tom standby režimu. Tak to je všechno, mějte se a třeba někdy na rybách. Ahoj.